Krásný dobrý den, vítejte u dalšího z Mitiotalk. Dneska se podíváme na vývoj mobilní apky v Airbank. Se mnou tu je Pavel Sinek, vlastně šéf vývoje mobilní apky. Dobrý den, Pavle. Dobrý den. A Václav Efraim Miller, který vlastně má na starosti produkt mobilní aplikace jako takové. Dobrý den, Efraime. Dobrý den. Já bych začala, Efraime, od vás. Vlastně ta vaše role, co vlastně teďka vy děláte, co máte na starosti? Já mám na starosti víceméně chod mobilní aplikace, designové úpravy, nějaký rozvoj té mobilní aplikace, aby tam lidi chodili, aby byli aplikaci spokojení, snažíme se být proaktivní, proklientský. Takže to je ta oblast, které se věnuji. S tím, že moje role je tam jako produktový manažer, takže já zaštiťuji nějaké věci ohledně komunikace, ohledně vývoje, ohledně přípravy zadání, ohledně hlídání si nějakých termínů, nějaké projektové řízení a podobně. Takže je to takový velký balík. Pavle, vy máte na starosti vývoj, tak to docela jako mluví samo o sobě. Mě by zajímala i ta interakce vlastně s Efraimem. V jaké jste k sobě roli a co děláte? Co dělám? Tak vlastně zastřešuju celou mobilní aplikaci. Jsem bývalý Androidák, to znamená, že mám pořád jako trochu blíž k tomu Androidu a naštěstí tam mám super iOSáky kolegy, který mi právě pomáhají tím iOSem, kde vlastně tolik těch znalostí nemám. A máme vlastně na starost všechno od vymýšlení, vývoje, testování. Tomu testování to úplně na starosti přímo já nemám. Ale pak hlavně ta podpora produkce, provoz, oprava chyb, incidenty a všechno tohle kolem. Ta moje role se ještě vlastně docela za ty roky vyvíjela v tom, že původně jsme víc, nebo jsem víc staral i o ty projekty, vlastně o to zadání, aby se to dostalo k vývojářům, kdy se to stihne, jak se to posune, jak se to dá za sebe a tak. A to teďka tím, že vlastně jsme přišli v tom vývoji právě do těch squadů, jak říkal Efraim, tak teďka se mi díky tomu docela uvolnily ruce, že vlastně ty vývojáři už jsou v těch produktových týmech, v těch squadech a tam už je řídí někdo další a já už nemusím řešit vlastně u většiny, co oni jako day to day dělají, takže mám čas se vlastně víc věnovat technicky přímo té apce, aby to bylo dobře napsané, aby to fungovalo, aby to nemělo chyby a tak. A konkrétně nebo ten můj vztah k Efraimovi, tak vlastně jsme jakoby partneři, pořád vlastně komunikujeme s Efraimem a s jeho týmem ohledně těch nových feature a ohledně toho, jak to v té apce může fungovat, kolik to bude stát ta věc, jestli je to dobrý a tak. Takže je dobrý, že tady v práci vlastně, když zrovna Efraim je v Praze, anebo i celý ten jeho tým, že sedíme hnedka vedle sebe, takže tam jako se můžeme přímo jenom otočit a hned něco pořešit. Když je banka v podstatě ve vašem případě ta apka, u vás vlastně přece jenom fakt jako v apce probíhá jako většina těch transakcí, ta interakce zákazníků vašich s bankou. Efraime, jak se to projevuje na procesech, když teda je apka hlavní fokus? No, to je dobrá otázka. Víceméně všechno začíná v aplikaci. Pokud máme nějaké zadání, chceme vymýšlet něco nového, přemýšlíme nad tím, co dát jako nějakou novou funkci nebo nový produkt, přemýšlíme, jak to vlastně umístit do aplikace. Je to vlastně ten hlavní nástroj, který teďka chceme jako v bance používat. Víceméně máme celý ten design proces nastavený jako hlavně o tom, bychom měli dobrý UX, abychom dobře fungovali, aby to dobře bylo použitelné, hlavně ty mobilní aplikace, protože to je zrovna, jakoby, bych řekl, oříšek v tom, jak je to malé zařízení, malá plocha, malý displej. Je potřeba tam nacpat hromadu jako klíčových důležitých informací, které jsou třeba dlouhé texty právní a podobně, takže nad tím trávíme obrovské množství času, abychom vlastně jenom diskutovali s právníkama, abychom to zkrátili, diskutovali s vývojářema, abychom prostě tam ty tři tlačítka třeba nějak jako dali. Snažíme se někdy ohýbat nemožné, dělat z nemožného možné a hledat všechny možné cestičky k tomu, abychom našli to nejjednodušší řešení, nejlepší pro klienta. Když bychom se na to podívali v praxi, jako na konkrétním příkladu, chtěli jste přidat nějakou novou feature, dejme tomu do apky, jak to probíhá za stranu
product ownera a potom dám slovo Pavlovi, aby mi vlastně to popsal z toho technologického pohledu. Radí se to tím způsobem, že v momentě, kdy přijde nějaké zadání, tak my vlastně samozřejmě musíme vytvořit nějaký tým, což my jsme jako teďka v tom squadu, takže máme jakoby už daný tým a snažíme se najít to nejjednodušší řešení. Úplně na začátku si dáváme schůzky, dám schůzky s UXáky a už začneme analyzovat ten produkt, ten vlastně tu novou feature funkci, kterou tam chceme přidat, takže potřebujeme vlastně získat nějaký data. Pokud je to úplně nová věc, tak se snažíme získat jakoby nějaký informace z konkurence, z trhu, jak to funguje, prozkoumat to. Pokud je to už jenom nějaké vylepšení stávající věci, tak potřebujeme získat, jak to klienti využívají u nás, co funguje, nefunguje a získat si co nejvíc jako informací a dat. Pak s UXem začneme vymýšlet nějaké návrhy, to samozřejmě pak jako v kooperaci i s vývojem snažíme se tomu dát nějakou cenovku, protože nemůžeme si vymyslet něco, co bude strašně jakoby velký a složitý. No a v momentě, kdy máme už nějaké jedno řešení, nebo plus minus třeba dvě možnosti, tak ještě pak přijde možnost si to otestovat na klientech, takže máme nějaké testování, kdy si chceme ujistit, že to navrhované řešení, které máme, dává smysl, že ho klienti pochopí, že je srozumitelný, že je jednoduchý, že to plní tu funkci. A v momentě, kdy máme to nějaký ten výsledný řešení, tak to předáváme do toho vývoje. Někdy se stane, že i v tomhle případě tu jistotu nemusíme úplně 100% mít, tak i v tom vývoji připravíme nějaký ABC nebo AB varianty, AB testování, kdy vlastně pustíme ten výsledný produkt, výslednou funkci na omezený počet klientů a zase sbíráme data, zjišťujeme, jak to lidi používají, jak to chtějí, nechtějí a na základě toho vyhodnocení to pak spustíme na všechny. A i v tomhle momentě, kdy je to spuštěný na všechny, tak sbíráme ty data, snažíme se zjistit, jestli to klienti využívají dobře, sledujeme sociální sítě a chceme mít tu jistotu toho, že to funguje dobře. Pavle, kdy do toho naskakujete, jaká je ta vaše role toho vašeho týmu? Jo, z toho, jak říkal Efraim, tak jsem se tam chytnul v ten moment, když mluvil o té cenovce. Takže tam vlastně začínáme vždycky o tom společně diskutovat, vždycky ty plány z biznesu jsou veliký a ta cenovka je také často veliká na začátku a potom nějakým způsobem iterujeme, tak jako to by se dalo říct, tak jako přetahujeme o ty feature versus velikost, aby jsme to ve výsledku udělali nějak rozumně, ale zároveň, aby z toho zase nevzniknul nějaký jako ořezaný jenom minimum, který vlastně stejně tomu klientovi by moc nepomohlo. Takže to jsou vždycky zajímavé diskuze. A pak samozřejmě pomáháme, buď já nebo někdo z mýho týmu, přímo s rozpracováním toho zadání, třeba jako nějaký věci do business analýzy. Máme velký slovo i v architektuře vlastně z pohledu té mobilní apky. Vlastně snažíme se to nějak jako přeohnout tím směrem, co nám přijde nejlepší. A pak už je to jako normální vývoj, ale i při tom vývoji spolupracujeme tady se Framem a s lidma vedle něj. Pořád se jich na něco doptáváme, co to má dělat, když tady uživatel otočí obrazovku nebo když vypadne internet a tak. A když všechno vyjde dobře, no, tak je tam hodně vlastně řešíme vždycky časování. Jak jsem říkal, tak já už teďka u těch projektů většinou neřeším, ale vlastně to je tam hodně důležité nastavovat ty očekávání, kdy to bude venku a když tak co nejdřív začít být na poplach, když se tam něco pokazí. Takže komunikovat. A potom vlastně, když už je všechno v pohodě, je to všechno vyvinutý, otestovaný, tak to zařadíme do dalšího měsíčního releaseu. Takže vlastně apku vydáváme každý měsíc a teďka v poslední době už to trochu vypadá, že je to jako i moc pomalý, ten měsíční release. Je vlastně je tady velká poptávka jako od biznesu už, aby jsme vydávali tu apku častěji, protože backend se třeba nasazuje skoro každý týden. Takže to je teďka jedna z věcí, co tady teďka řešíme. Jenom doplním, že z pohledu toho biznesu je to pak takový docela špatný, když jim řekneme, no my jsme to tady teďka o 2 dny nestihli, to znamená, že to na produkci bude až za měsíc. A tohle z toho jako vždycky říkat, tak to hodně bolí. No. To věřím. A já jsem se na to právě chtěla zeptat, jak jako dlouho, já vím, že je to individuální, že asi každá feature je jinak jako náročná technicky, ale jako dejme tomu v nějakém jako průměru, právě jako jak často
jak dlouho trvá vůbec tu novou jako funkci technologicky pokryt a jestli je to dost rychle na biznis, ano. Jo, to by spíš mohl říct Efraim, ale já myslím, že jo, nebo to je spíš o tom, že už to tady děláme dlouho a vlastně za tu dobu už dokážem plus minus jako dobře odhadnout, jak dlouho to bude trvat a vlastně si myslím, že i v tom biznesu pak jako už teďka vidějí do toho, když to vymýšlej, jestli to bude jako na měsíc nebo na týden práce. Vlastně to všechno trvá jako trochu díl, než by to pocitově člověk si myslel, že když se představí, nebo když se to nějak jako já nemáme, tady jako žádost, co má 5 obrazovek a vždycky se jako člověk zamyslí, no tady tuhle obrazovku to jako za den tady stihnu, takže krát 5, to bude prostě 5 dní, tak se tam dá třeba prostě, nevím co, 8, aby tam byla nějaká rezerva a najednou to prostě bude trvat 14, protože ještě na té každé obrazovce se řeší nějaká integrace s backendem, řeší se přesně, co se stane, když, já nevím, klientovi zrovna někdo zavolá a tam jsou tam nějaký data, co potřebuje uložit a tak. A vlastně jako všechno tohle, to, co tam na první pohled člověka nenapadne, tak se tam potom na tom promítne. A proto právě se ty odhady snažíme, nebo tohle už všechno jako víme v podstatě, tak se ty odhady snažíme trochu ten koeficient tam nějak jako zvětšit. Efraime, byste chtěl doplnit? Chtěl jsem jenom doplnit, že my vlastně v bance máme nějaký jako plán těch projektů, my dlouhodobě s tím jako pracujeme, máme ty projekty rozplánované tak, abychom ty termíny plnili, aby nám to dávalo smysl. S tím, že s tím jako souvisí právě, že se plánuje i nějaký třeba změna obchodních podmínek, pokud je to projekt, který do toho jakoby spadá, ta se musí změnit 2 měsíce předem, než ten produkt pustíme ven, což je taky může být nějaké zdržení. Pak tam máme naplánovanou komunikaci, to je taky jako věc, když je to nějaká nová věc, kde se třeba připravují televizní spoty nebo nějaká větší kampaň, tak zase to musí splňovat nějaký termín. Takže my za biznis dáme termín, tak pak je to vlastně na Pavlovi a všech vývojáři, aby ten termín vlastně co nejrychleji nebo nejefektivněji splnili. Už se vám stalo, že jste pracovali na nějakým technologickým zpracování nějaké nové funkce, která se nakonec nereleasovala? Jo, my jsme vlastně jsme připravovali zajímavé jakoby řešení na chytrém přehledu, kdy jsme chtěli tam mít takový tooltip bannery, které by měly jakoby klientovi radit plus minus co s financema, měly to být velice obecný, nějaká sada 100 banerů, které by tam měly být zajímavosti v rámci banky, financí a podobně. To jsme připravovali, měli jsme to už hotový, měli jsme připravenou sadu těch informací, ale nakonec jsme dostali jakoby určitou zpětnou vazbu od klientů, že to není úplně dobře přijatý, takže jsme ten projekt úplně zastavili, nikdy jsme to vlastně nespustili, nereleaseovali. Myslím, že to pořád je ještě připravený k použití, možná už ani ne. Každopádně je to věc, kterou jsme na základě toho nějaký zpětný vazby klientů zastavili. Jo, to jsme vlastně měli už i nasazený na produkci, ale nikdo to nikdo neviděl, protože se to tam jako vlastně nezaplo. A teďka to budeme mazat, takže už to nezapínejte. Jo, když jste mě teďka, Efraime, mě napadá tolik otázek, ještě, že máme čas, ale Efraime, vy jste mě nahrál s tou zpětnou vazbou. Často jste to teďka zmiňoval, že vlastně zpětná vazba od klientů. Obecně Airbank se pyšní tím, že je banka, kterou mají klienti rádi, že s tou zpětnou vazbou pracujete. Jak s ní pracujete a jak se to konkrétně vlastně promítá do toho procesu vývoje apky? Jedna z věcí, která mě na jako Airbank fakt baví, že ta zpětná vazba tady hraje jako velkou roli a snažíme se s ním pracovat a vymýšlet to jako úplně co nejvíc to jde. Takže zaprvé myslím, že po každém releaseu aplikace se díváme jako proaktivně na sociální sítě, sbíráme nějaké jakoby podněty od klientů, kteří nám rovnou píšou, sbíráme nějaké informace ve storu, kam taky lidi můžou psát nějaké jakoby komenty. A ty data všechny zpracováváme, prioritizujeme, jsou tam některé věci, které jsou opakující, některé věci, u kterých jsme se jako banka rozhodli, že touhle cestou nepůjdeme, nebo že ji ani jít nemůžeme, protože to je nějaká legislativa nebo nějaké právní věci. Ale víceméně máme nějaký seznam těch věcí, těch podmětů, které prioritizujeme a pak je postupně buď zpracováváme, a nebo vědomě víme, že to je problém, který třeba má dlouhodobý řešení, nebo na něm plánujeme pracovat třeba v příští půl roce. Ale když zjistíme, že tam je nějaká chyba, že tam je nějaký bug, že tam je dobrý nápad, který tu funkci může posunout třeba nějak jakoby o hodně,
o několik levelů, tak to vlastně dáme tu prioritu větší a dáme to okamžitě zapracovat. Takže každý měsíc neustále, možná každý 14 dní, jako vlastně zpracováme tu zpětnou vazbu a zajímá nás to. Pavle, když jste apku začali dělat, tak měla nějakou sadu, prostě, že ten jako minimal viable product, prostě něco, abyste to releaseovali a neustále vlastně to aktualizujete. Máte nějaký čísla, kolik nových feature jste třeba za poslední třeba rok přidali? No, jako když to vezmu jenom čísla, asi nějaký přesný tady z klobouku nevytáhnu, ale v každém měsíčním releaseu máme třeba v průměru tak třeba 8, 6 až 8 vlastně nějakých jako věcí, které tam dodáváme. Ty věci můžou být jako velký od nějaký nový žádosti o, já nevím co, o konsolidaci půjček, až po nějakou právě malou úpravu na základě nějakého podmětu. Takže když se to pak vynásobí, tak to jsou nějaké jako větší desítky feature vlastně, co tam nasazujeme vlastně ročně. To je vlastně ještě víc, když to nasazujeme. Jo, no prostě. A vlastně ta apka se jako pořád zvětšuje a spíš to jako ten směr je takovej, že z té apky úplně ty feature neodebíráme, že to vlastně se to nesnažíme udržovat nějak jako konstantně veliký, že bychom třeba jednou za čas prořezali něco, co se nepoužívá, ale spíš ten trend je takovej, že jak ta celá banka už je vlastně v té apce, nebo by měla být, tak ta důležitost toho internetového bankovnictví jde dolů a snažíme se právě jako i takový ty míň klientsky používaný třeba feature pomalu přesouvat i do té apky, aby vlastně ta obslužnost tou apkou byla co největší. Takže jakoby ten směr nebo ta vize je taková, že ta apka prostě bude ještě mnohem větší, protože se do ní přesune fakt jako úplně všechno i z toho internetového bankovnictví. Takže právě potom bude o to větší challenge na Efraima, aby to tam všechno v té apce správně kategorizovali, vymysleli, aby si to uživatel třeba mohl nějak customizovat a tak, aby se v tom prostě ty lidi neztrátili. To je přesně to, co říkáte, jo, protože vlastně Airbank si zakládá na tom, že ta apka je jako user-friendly, že to má být jako jednoduchý. Efraime, jak zajišťujete, že právě tam zůstane ta jednoduchost, aby kdokoliv byl dál schopen si cokoliv v té bance udělat? Je to problém, se kterým teďka pracujeme, aktivně nad ním přemýšlíme, protože vlastně o nějaký malý feature, který tam dáváme a které nejsou jakoby tak prioritní, tak ty vlastně ty tam jako můžou být někde jako schovaný v uvozovkách, ale máme tam obrovské množství jako důležitých projektů, jakoby nějakých oblastí produktů, které chceme jakoby nějak zvýraznit, promovat, ale je jich hodně. Neustále vymýšlíme způsob, jak to udělat jako efektivněji, takže teďka třeba jsme připravujeme jako u tého přehledu, kde chceme ty nabídkové služby poskládat tak, aby to klient uviděl co nejvíc personalizovaně, aby to nebylo jenom čistě, aby neviděl všechny naše služby, protože těch je strašně moc už teďka. A myslím si, že nás teďka čeká třeba velká výzva se vlastně dívat i na to menu, na tu navigaci, na ten přehled, na ty všechny jakoby funkce, které tam máme a upravovat je tak, aby to právě bylo jednoduché, aby se nestratila ta přehlednost. Máme tým UXáků, jsou obrovské debaty nad každým tlačítkem, nad každým textem, abychom to právě tu jednoduchost drželi. Pavle, jak to vlastně zvládáte technologicky? Jako, aby to pořád bylo takový, že to utáhne, že to bude fungovat, performovat rychle, tak jak má reagovat? Tam nejde jenom o to, že ty feature přibývají, ale že oni vlastně jsou spolu nějak provázaný. A zajistit, že tím, že tam přidáme jednu věc, tak se nerozbije několik dalších, tak to je vlastně jako ta velká výzva. A tím, že vlastně tady zvětšujeme pomaličku pořád ten tým a vlastně i každý měsíc tam toho přibývá vlastně tím od těch víc vývojářů víc kódu, takže tím se to jako vlastně i zhoršuje, jako akceleruje tady ten nárůst těch funkcionalit, tak je to vlastně jedna z věcí, na kterou si musíme dát hodně pozor. A vlastně řešíme to hlavně tak, že máme vlastně spoustu automatických testů, který pokrývají, jsou to takový vlastně úplně end-to-end testy, jak kdyby do toho klikal uživatel do té apky. Takže ten test je napsaný stylem, že kliknu do políčka na heslo, vyplním heslo,
kliknu přihlásit, kliknu na nová půjčka, projdu půjčkou a jestli všechno je v pohodě, tak vlastně na konci bych měl dostat tu půjčku. A tyhle testy nám běží každou noc a máme tady tým vlastně automatizačních testerů, který vyhodnocují tyhle testy. Když přidáme novou feature, tak vlastně na ní ty testy píšou a jsou jako moc šikovní, že vlastně od nás nepotřebují skoro ani žádný jako tech support, všechno se tam zajistí pro sami. A vlastně to je náš hlavní takový nástroj pro to, aby jsme nějak jako udrželi tu kvalitu té apky i při té zvětšující se komplexitě. Mm-hmm. A když jsme naťukli jako ty technologie, tak můžete nějak jako i popsat, na čem ta apka běží, jaký nástroje používáte? iOS apka je celá napsaná ve Swiftu, takže i na to, jak je ta apka stará, tak vlastně to tady vývojáři celý, nebo že byla celá v Objective-C, a tak se jim to povedlo celý převíst do Swiftu. Nepoužíváme vlastně Swift UI, což je nejmodernější technologie na uživatelské rozhraní vlastně na tom iOSu. Tam ještě jako nejsme, jsme s tím trochu konzervativnější, ale na jednom menším interním projektu jsme to už zkoušeli. Tak to takhle jako za ten iOS prostě plus minus. A na Androidu tam všechny nové věci píšeme v Kotlinu, ale pořád je tam třeba jako 2/3 apky. Vlastně ta starší část je napsaná v Javě, takže tam vlastně nemáme ještě úplně takový ambice, že bychom to celý přepisovali do Kotlinu, jen aby to bylo v Kotlinu, že tam ta interoperabilita, nebo jaké to slovo, je vlastně v pohodě. A hodně používáme teďka na všechny nové featurey právě Jetpack Compose, což je něco jako to Swift UI na iOSu. A je to vlastně nový způsob zapisování nebo tvorby uživatelského rozhraní vlastně deklarativně, je to podobný jak React třeba. A to nám teďka hodně pomáhá a myslím si, že to i zvyšuje takovou tu developer experience nebo developer prostě tady štěstí a radost, když dělají to uživatelské rozhraní, že to i opravdu baví ty vývojáře. Snažíme se jako mít to povědomí o té špičce prostě o tom, co je zrovna teďka nejnovější, co je teďka top, co teďka frčí. Ale přece jenom, jak je ta apka veliká a že jsme banka a máme spoustu klientů, tak musíme být trochu konzervativnější než třeba nějaký startup nebo nějaký software house, kde vlastně můžou si dovolit na další apce to použít tou novou nejnovější technologií a když to bude špatný, tak to prostě na další apce nepoužijou. Tohle z toho, tenhle ten luxus nebo tady tohle to my jako nemáme, takže když už zavádíme něco nového, tak to je většinou třeba tak jako rok potom, co to vyšlo. A zrovna na tom iOSu, tak tam ještě kluci mají takovou filozofii, že když už tam něco přidají novýho, tak by se celá ta apka měla jakoby přepsat nebo prostě udělat potom novu. Aby tam vlastně jako neměli víc takových těch, že předtím se to dělalo takhle, pak byl nějaký mezistav, kde se to dělalo jinak a teď to děláme takhle. Takže oni se opravdu snaží to udržovat, jako když už se něco rozhodnou, tak to chtějí mít celý up to date. Když to na tom Androidu, tam to máme spíš právě, jak je tam ta Java, tak ta Java je tam takový jako jedno období, ještě rozdělený na nějaký podobdobí, pak je tam Kotlin bez Compose a teď je tam Kotlin s Compose. Takže tam je vidět i trochu jako, já si to představuji jako takový letokruhy v té apce prostě, a ty jednotlivý období, jak se tam ta apka různýma těma technologiema vyvíjela. Což nás jako občas trochu technologicky brzdí, ale dá se to. Mm-hmm. Vy jste vlastně zmínil iOS a Android. A když vyvíjíte ty nové funkce, releaseuje se to současně? Jako probíhá ten vývoj paralelně? Jo, všechno je to paralelní. Všechno se to snažíme nasazovat najednou. A je to vlastně i proto, aby třeba se to dalo komunikovat na klienty jednotně, aby jsme nemuseli říkat, že tady to je jenom na jedné platformě, protože mě bys fakt ptali prostě, kde to je, nebo na kontaktním centru, aby vlastně jako věděli, že když je něco vydaný, tak je to fakt jako vydaný na všechny. Takže i když ten vývoj je vlastně nativní a dělá se to všechno v podstatě dvakrát, když to tak řeknu, tak ten release a všechno testování a tak je všechno najednou paralelně. Mhm. Efraime, já jsem se vás vlastně na začátku zapomněla zeptat, jak velký je ten tým, který se vlastně z toho produktového hlediska na té apce podílí. No.
Z produktového hlediska, no tak my máme ten tým obrovský, jakože to je vlastně celá divize produktů a inovací, kdybych to tak jako řekl, kde jsou jakoby nejrůznější produktáci, každý nejrůznější skvody, každý se věnuje určité oblasti, ať je to právě půjčky, hypotéky, denní, jakoby nějaké ty denní služby, což jsou jako nějaký běžný účty, spořící účty a podobně, ať to jsou třeba ty investice, nebo i my jako mobilní aplikace. Měl jste někdy nějakou funkci nebo váš tým, kterou jste si jako myslel, že je fakt jako must have, že to bude super trhák a že to tam do té apky chcete a pak to třeba nebyl takovej trhák? Jako vzhledem k tomu, že my opravdu procházíme vším tím testováním na klientech, že tam jako je nějaký ten výzkum a podobně, tak myslím si, že se nedostává úplně ven tolik věcí, které by byly jakoby propadáky. Jako ano, je nějaké očekávání, které máme a které si myslíme, že to jako najednou bude všechno jakoby perfektní a růžový a že to lidi začnou používat. Třeba příklad jsou widgety, kdy jsme si řekli, ale je to nová funkce, potom je hodil, dělal jako promo, přidal to, můžeme to přidat na plochu v iOS, tak jsme připravili widget, samozřejmě připravili jsme nějakou MVP variantu, takže je to jakoby obyčejnější, ale očekávali jsme od toho, že to lidi budou používat a lidi to tolik nepoužívají tak, jak bychom chtěli. Naštěstí to nekritizujou, takže to není o tom, že by to nesnášeli, spíš je mi to tak nějak jedno, aspoň nám to jako nehejtí, ale stává se. Jo, já se ptám hlavně proto, že my máme problém, jak je v Airbank docela všechno takový jako fajn, tak máme zpětnou vazbu, jako že furt prezentujeme jenom ty úspěchy, jo. Tak já se snažím dostat trošku jako na kobylku toho, co se jako třeba nepovedlo, aby to bylo víc věrohodný. Takže myslím si, že když se stane nějaký problém, tak se snažíme to hodně rychle opravit. Vlastně nám stalo, že jsme prostě jakoby v rámci nějakého úsporu místa na obrazovce přehled plateb odebrali z toho přehledu plateb poznámky k platbě a vlastně dostali jsme jako hezkou tvrdou zpětnou vazbu od klientů, že vlastně to je věc, kterou potřebují, takže jsme se vlastně jako hned k tomu vrátili a v příštím releaseu jsme i tam jakoby částečně vrátili. Nevrátili jsme tam to řešení, jak bylo předtím, ale vrátili jsme tam ty prioritnější a důležitější poznámky k platbě, které tam klient potřebuje vidět. A díky tomu, že jsme to opravili velice rychle během jednoho vlastně měsíce, tak se možná o tom jako tolik nemluví, ale tyhle věci se nám stávají. A je to třeba i třeba to odchytíme na AB testech. Myslím, že jsme dělali teďka poslední dobou 3-4 AB testy, které jsme vlastně vůbec ani nepustili ven, protože to nevyšlo dobře. Takže my jako děláme chyby. Na druhou stranu každý produkt, který máme, každou feature kontinuálně vylepšujeme. Takže my teďka třeba vypustíme ven nějakou feature, je to nějaký MVP řešení, to minimální, co můžeme pustit, ale pak se k tomu třeba za nějaký půl rok vrátíme a zase to trošku posuneme dál, vylepšíme. Takže možná i to vytváří nějaký pocit, že ty věci nejsou, že na nich pracujeme, že jsou lepší a lepší. No. Pavle, z pohledu vývoje, když dostanete nějaké zadání, tak už vlastně, když ho vyvíjíte, dokážete už třeba i tam, máte občas takový ten moment, že si kroutíte hlavou a říkáte si, Ježíš, co to zase vymysleli? Jo, včera jo, zrovna, to jsem měl zrovna včera, přesně. takže pořád. Často je to jenom o tom, že si přečtu to zadání a řeknu si, že to je nějaká úplná blbost a pak přijde frame a vysvětlí mi vlastně, jak to mysleli, jaký je ten kontext a že to smysl dává. Ten pocit mám často a někdy je to jako oprávněný a někdy ne. Jo. Důležitá je tam teda ta komunikace, je super, že vlastně spolu komunikujete, že není to tak, že dostanete nějaký požadavek bez kontextu, ale že vlastně i ti vývojáři, který teda tu feature pak mají implementovat, tak vlastně chápou, proč to dělají a jaký to má smysl. Jo, snažíme se takhle je do toho zatahovat, protože oni pak můžou vlastně přinést k tomu nějaký vlastní nápad, když vědí, jako proč se to dělá a nejenom tam tupě prostě vytváří tu věc. No. Tak ještě mi napadlo s těma failama, jak říkal Efraim, tak já bych taky mohl jednu věc přidat, nebo mě napadla taková dobrá věc, co nám tady povedlo. My jsme vlastně řešili nějaký kanál urgentní komunikace na klient, když se něco stane, tak aby jsme vlastně dokázali všem klientům dát vědět, třeba když bude nějaký velký výpadek banky, budeme vědět, že ještě pár hodin to bude dole, tak je nějak jako informovat. Na to je ideální ta mobilní apka,
tak jsme řešili vlastně, jak by šlo jako tou, přes tu mobilní apku dát, dát vlastně třeba všem klientům nebo nějaký většině klientů vědět nějakou takovou informaci. A protože byla zrovna doba vlastně phishingových útoků, tak jsme vymysleli, jako, že zkusíme vlastně na všechny klienty poslat vlastně takový jako upozornění, a teďka nevím, co tam bylo přesně napsaného, ale prostě, aby si dávali pozor na nějaký podvodný SMSky a nějaký nákupy na Vinted, nebo já nevím, co to bylo. Tak jsme vymysleli nějakou zprávu, takovou krátkou, aby vlastně byla vidět v celý, jakoby, když přijde ta notifikace, aby tam prostě byla vidět ta a poslali jsme to na všechny klienty. A vlastně vůbec jsme nevěděli, co se stane, chtěli jsme se to tím vyzkoušet. No a stalo se něco úplně hroznýho, protože vlastně všem klientům najednou tady milion nebo 700 tisíc lidem zablikal mobil a všichni na tu notifikaci začali klikat, protože vlastně ona byla hrozně krátká a nic moc neříkala. Tak všichni na ní začali klikat, to znamená, že se začali otevírat mobilní apku. To znamená, že naše vytížení našich systémů prostě šlo jako na stovky procent, takže se to všem sekalo. To znamená, že ty klienti byli nervózní, protože najednou nedokázali dostat, jim přišla nějaká jako varovná puška a oni se najednou nedokázali dostat do té apky, aby zkontrolovali, že jejich peníze jsou v pohodě. Takže se tam snažili dostat o to víc, začali volat na kontaktní centrum a celý to tady vlastně jako začalo hořet prostě úplně ze všech kanálů. Jenom tím, že my jsme je tam vlastně jako do té apky takhle jako nahnali sami tím, že jsme jim poslali tu notifikaci, která ještě byla takhle jako kratoučka a stručná, takže ještě vlastně jako víc vyděsila. Takže vlastně jsme ještě řešili, jestli na nás třeba neútočí nějaké jako hackři nebo něco takového, ale pak jsme zjistili, že to fakt bylo jenom, že to byli naši klienti, který jsme tam takhle neúmyslně nahnali a pak najednou to bylo v pohodě. Tak jste tím zabili i performance testing. Jo, takže tam víme, že všem klientům už takhle pušky posílat nebudeme. No. Takže to je taková tady z poslední doby nejhorší věc, co se nám povedla. Super, děkuji za to. Ještě poslední na Pavle, na váš tým. Jak je velký ten tým na iOS a na Android? Jaký role tam? Jo, máme teďka 8 iOS vývojářů a 8 Android vývojářů. A vlastně většina těch vývojářů je právě v těch produktových týmech, v těch squadech. A vlastně pak mi tam zbývají 2 a 2, který jsou vlastně mimo ty squady, který obsluhují všechny ty požadavky vlastně mimo ty hlavní oblasti, na který tady máme ten squad. A vlastně jako všichni vývojáři, nebo i přesto, že jsou všichni vývojáři takhle vlastně rozdělený do těch týmů a jsou takový jako samostatní, tam je vždycky v každém squadu jeden a jeden, nebo skoro ve všech, tak vlastně se snažíme ten tým držet pohromadě tím, že si vlastně navzájem děláme reviews, navzájem si tam sdílíme ty informace, co kdo dělá a snažíme se, aby vlastně to pořád byl jako tým vývojářů, i když vlastně spolu ty lidi na něčem konkrétním jako nedělají. A vlastně všichni vývojáři vlastně se podílejí na opravě bugů třeba před releasem nebo z nějakých těch regresních testů, z těch automatických a tak. Takže vlastně nějaký jako super, nějaká hierarchie nebo nějaký role tam nejsou, spíš jako ty vývojáři jsou tak jako rozdělený zrovna na ty oblasti, na kterých zrovna dělají, ale zároveň všichni jsou společně v těch code reviews, v těch opravách chyb a refactoringu a tak. Mm-hmm. Já koukám, že teda nám ta příjemná diskuze rychle utíká. Já mám takovou tu obligátní otázku, jako co vás na té práci, na té apce baví? Efraime. Pro mě byla Airbank Love Brand, ještě než jsem nastoupil do Airbank a bál jsem se toho, že to, ten výsledek bude jako, nebo ta realita bude trošku jiná. Hrozně baví ty hodnoty, které Airbank má a že jsou fakt jako hodně jako v praxi. Líbí se mi komunikace, líbí se mi, jak se pracuje v týmu, ta atmosféra v tom týmu, že se ví, na čem se pracuje, co se dělá, víme i proč to děláme a že to není o tom, že bychom se báli s někým mluvit, že tam budeme někoho nemít rádi. Prostě víceméně je to velice dobrá parta lidí, kteří táhnou za jeden pro vás, bych to tak řekl, a snažíme se vlastně dělat kompromisy, snažíme se vycházet ten druhý vstříc, snažíme se ten výsledek doručit včas. Někdy to je ve stresu, někdy se nestíhají termíny, i přesto tady to jakoby chápeme. Takže to pracovní prostředí je prostě je věc, která mě hodně moc baví a je to super. Práce samotná je vlastně skvělá v tom, že pracuji na věcech, které jsou vidět, které se dostanou pak ven, které mají velký dopad na klienty, které reálně fakt pomáhají těm klientům se v té bance jako
orientovat, mít i rádi. To je tak jako příjemný pocit, když člověk si pak řekne, na čem jsem všem pracoval a je to vlastně jako už skoro každá oblast, která tam byla. A pak mě vlastně, jakoby, to, co mě ještě další věc baví, že je tam velice úzký kontakt s vedením. Když mám nějaký nápad, když mám nějakou myšlenku, když mám nějaký dotaz, tak můžu jít právě za Jirkou Suchým nebo za nějakým jiným náčelníkem a pobavit se s ním o tom. Není tam jako žádný nějaká zeď, že bych prostě se musel objednat u sekretářky, prostě, aby mě, nebo asistentky, aby mě objednala, ale můžu se, když objedím mě v kuchyni, se zeptat napřímo. Je to hodně příjemné. Díky moc. Pavle, poslední otázka na vás podobná. Jo, jak jsem nad tím přemýšlel, tak zrovna to tam Efraim, každý ten bod, co mě napadnul, řekl, takže mi to všechno vyžral. Ale jako přesně to mám podobně s tím love brandem, jakože když já jsem se vlastně hledal před let nějakou novou práci, tak by mě vlastně v životě nenapadlo jít do banky. A když jsem viděl Airbank, tak jsem si říkal, no, ale do Airbank bych možná jako šel, protože jsem byl jako spokojený klient. A tak to byla vlastně jako jediná banka, o který jsem uvažoval, nebo která by mě vůbec napadla jít pracovat. A jsem rád, že jsem to teda vybral. To pracovní prostředí je super právě, jakože se to je to velká firma, banka, prostě korporát, procesy, všechno, ale jako necítím se tady jak někde v korporátu, že vlastně ty lidi fakt jako, není tady nějaká jako politika, interní moc, nebo jakože by se tady ty lidi nějak podrážili prostě, nebo něco takového. Fakt jako všichni chtějí dodat něco dobrýho těm klientům, aby to bylo super a tak. Takže to mě hrozně baví. Je něco, co vás nebaví, co vás frustruje, co by mohlo být jako reálný, že to není furt jenom růžový na obláčku? Já mám rád vyplňování tabulek, Excelů a reportů. Což jako manažer, jako někdy musím něco takového vyrábět, taky nemám rád jako nějaký velký plánování jako časový těch projektů a tak, ale to naštěstí, jak jsem říkal, tak teďka už moc nedělám tím, že většina těch vývojářů ve spodu a tam to dělá za mě někdo jiný. Moc vám děkuju, pánové, za rozhovor. Fandím vám, makáte, děláte skvělou práci, tak jen tak dál. Budu se těšit zase na příště. Díky. Jo, díky, naschle.